To máme, ne, já to nebudu držet. Tak já to nebudu natáčet.
neuvěřitelný, ne? Jedem! To bude teď.
Prostě mocha, to bylo úplně, ale úplně zabitý. Dali jste mi moc energie, sílu, já jsem tancoval tady s váma. Na začátku jsem s váma brečel, mě úplně Andrejka brečí. jsem byl holčičku, jak se jí zbyli na levo. Choreografie, výborně, prostě skvělý, krásně jsme si brečeli, kluci. Super, akurát ten, co máte dlouho, víc úsměvů. Pohybuje jste úplně sladěný, super, já fakt nemám co říct. Bomba. Prostě moc velký tlak a prosím potles. Jak si je plotinu prostě pohybuj, tak seš to teď, nevím, teď tedy. Nikolas! Super, tak moc hezky, jako tancovali jste na roky, když střídali jste to prostě super. Wow, jako klobouk dolů. Na ruku! Tak super. Mě taky vyhodí úplně slzí, jo, štěstí, když vidím tak mladé a krásné talentované Romy, fakt děláte to suprově. Tu choreografii jste měli vymýšlený od A po Z. A jak se říká, v jednoduchosti je krásná, fakt nic složitého, tancovali jste perfektně, nevadili mě ani ty chyby, protože jsem se bavil, že od vás úžasná energie, fakt. Pak to aj publikum prostě tady, jo, všichni Hanzali, jak jste tancovali, takže krásný. A ta největší holčička, to největší srdíčko, protože jak jste to měli tak dlouhý a že si to všechno pamatuje, je to docela složitý. Takže za mě super. Děkuji. Protože přesně jak řekl od začátku, krásná písnička, se mě hned hosinou. Já se tady dívám na ten název, Amar Bachtale Čaver, tak ten název máte přesně, ten vám sedí, že Bachtale Čaver, Amare, jste jak jedna velká rodina, mě to moc bavilo. A ta show, aby měla jít ven do světa, aby se reprezentovat, že náš cizinský národ, jaký jsme srdcami, jaký jsme láska, aby měli do Ameriky na nějakou show do Vegas. Fakt, protože bylo tak krásný. Já jsem se bavil celou tu dobu, bylo to dlouhý teda, ale celou tu dobu mě to bavilo, kluci na všechny koukal. Kluci, frajeři, strašný, hezký oblečení, frajerský charaktery, všechno v tom bylo. Holky moc šikovní, každá z vás. Sledoval jsem vás každou po jednou, úsměví, každá měla hezký pohyby. Co k tomu říct, no? Snad vás nikdo nepřeskočí, snad si to odvezete to zlato. Děcka, já jako choreografka tady přes 20 let můžu říct, že tahle sestava by se klidně mohla jmenovat Voda. Víte proč? Vy jste jeli opravdu jak voda, vy jste pořád někde byli, pořád jste se tak blížili. Nebezpečný vodopád, jak jste jeli, prostě to bylo úplně úžasné. Když jste si tam občas povídali, že jste nevěděli, která tam máte jít, ale to vypadalo, jak kdyby to tam patřilo. Já jsem prostě pořád musela kouzlat a pořád jsem jako, když se tak jako bíhali jste všelijak. To bylo tak něco neskutečného, že myslím si, že tohle se ještě nikomu nepodařilo takovouhle sestavu udělat. A já bych se chtěla zeptat, prosím, kdo je choreograf? To je prostě něco nebezpečného. Oni brečí. Jste úžasný, chlapi, jste úžasný. Na to, že jste
chlap, ty prděl, bomba. Ne, opravdu, jako já jsem byla fakt úplně v tranzu, totální, jak jste prostě jeli. Byla to klasická romská sestava, nebylo tam žádná rovna, nebylo tam žádný, to prostě bylo to klasický. Děcka byly úžasný, malinká zase. Vy nám s těma malinkýma normálně děláte strašný záchvaty. To je moje dcera! Tak strašně šikovný, ale tak strašně šikovný, jako na to, jak jsou malí. Jak si pamatujou celou choreografii bomba. Tak jak říkal kolega, prostě běžte do světa, běžte s tím dál, protože si myslím, že na to máte. Opravdu jo. A teďka ne k vám, ale já bych potřebovala ještě něco tady vyřešit, protože mě to strašně mrzí. Wolf Family, jsou tady kluci někde mezi náma? Jste tady kluci? Prý jsem vás urazila, tak mě to strašně mrzí, já jsem vás opravdu urazit nechtěla. Já jsem se chtěla zeptat, jak to s těma kilama dáváte, ne, že bych se vám posmívala, v žádném případě. Sama tancovala jsem tady přes 20 let, vím, co to je přidat kilo. Natož jako, jo, vůbec bych se vás nechtěla dotknout, byli jste úžasní, byli jste nebezpeční, dělali jste něco, co tady nebylo a jste prostě pro mě dětičky už teď. Takže opravdu se omlouvám, jestli se vás to dotkne. Mám ještě jednu věc. Já to nikdy nedělám, ale já to teď udělám. Stojte tak, jak stojíte. Patří vám velké díky. Prosím, ještě jednou velký potlesk. Tak to byl tlak. Amare Bachtale Čaver.